bych nejdříve ze všeho chtěl vás všechny přivítat. Chtěl bych poděkovat organizátorům, kteří připravili na tento den v Brně několik akcí. Samozřejmě bych to poděkoval svým kolegům, kosmonautům, kteří přijeli pozvání. Přijeli. Liší, já bych poprosila, aby si přestřížení pásky vzal na povel a pak, když se to už uskutečnilo, tak vás všichni zvu, vstupte prosím do výstavy Vladimír Remek, Cesta ke hvězdám. Centrum v jejich prostorách budovy INVEC. Společně dnes slavnostně zahájíme projekt podnikatelského inkubátoru Evropské kosmické agentury Business Incubation Center, známý spíše pod svou zkratkou ESABIC, a který v rámci České republiky bude mít novou pobočku v Brně. Tady této instituci u nás daří a ať máme z toho hodně užitku a hlavně ať máme k tomu vesmíru blíž. Thank you.
Ještě jednou pěkný večer, vítám vás u nás na Hvězdárně a Planetáru Brno. Kdo z vás byl na světě v roce 1978? Zvedne ruku. Co se stalo v roce 1978 všechno? Byly na světě vymýceny černé neštovice. Byl objeven umělý inzulín, společnost Sony postavila první prototyp Walkmana. Taky se třeba narodilo první dítě ze zkumavky. Unesli mrtvolu Charlie Chaplina z jeho svýsavského hrobu. V České republice měl premiéru seriál Nemocnice na kraji města, který ve vší restauraci stála porce guláši 6,20 Kč, korun československý tehdy. Úroda vína tehdy byla velmi špatná, víno bylo kyselé a nejlepší, co bylo pitavé, bylo rulanské bílé. O Silvestra se klesla teplota o 30 stupňů Celsia, takže rok 1978 byl v mnoha směrech jedinečný, ale samozřejmě, že to nejdůležitější, k čemu jsme se dneska všichni sešli, proběhlo v březnu. Dobrý večer všem. Už jsem se tak teď si ohlásil, že Korková hvězda, že po mně bude teď, abych zpíval. Vítám všechny na tom dnešním večeru. Samozřejmě jsem velmi rád, že tady jste všichni přítomní. Mezi vámi je celá řada velmi blízkých mých přátel, kamarádů, ale za všechny dovolte, abych přivítal svý kolegy kosmonauty, pan Miroslav Hermaševský, i když teď nevidím přesně, kde sedí, Zikun Jen, Bertalan Parkáš, Ivan Béla, Jefranský Bok, Dimitru Prunáriu z Rumunska, Franka Nevine, Juri Romaninko, Roman Romaninko. Děkuji za to možnost, že jsem mohl kolegy představit. Zároveň jim děkuji za to, že přijeli a přišli si připomenout se mnou 40. výročí kosmického letu. Děkuji. Já také děkuji. Děkám, co to vzpomínku odnesli z dnešního večera. Tak my jsme udělali takovou knížku o letu Vladimíra Remka do vesmíru. Já bych ještě poprosil jedno, abych ještě Vladimír Remek, kdybychom tu knížku teďka aspoň pokřtili trošku symbolicky. No, v každém případě je to dobrý počin, přeci jenom je to nějaká souvislá informace. Já pořád říkám, že neslavím 40. výročí, já si pouze připomínám. A samozřejmě tu na můj adresu bylo řečeno tolik hezkých slov, že nemohu nic jenom říct, než jenom poděkovat. Budu lhát. Už v mým věku důchodovým se to taky dobře poslouchá, jo? Ale kosmonautika, kromě všeho jiného, je velmi dobrým příkladem, i když ne ideálním vždycky, mezinárodní spolupráce. Dneska letají jiní lidé z jiných států a samozřejmě rozvíjí se to, ale je tam cítit ten velký duch mezinárodní spolupráce. Byť není ideální, jak říkám. Věřil jsem v ní jako malý, umožnila mi, abych se do vesmíru dostal. Já umožnila mnohým jiným, aby se dostali do vesmíru. A já v ní věřím pořád a věřím na to, že k tomu přispějí takový lidé, jako je pan Dušek, jako jsou všichni ty, kteří se podíleli na letošním připomenutí toho výročí. Takže děkuji ještě. Já bych ještě řekl, a ono to je vidět i právě dneska, jak jsme se o tom už bavili. A dneska lety do vesmíru nebo zpět kosmické záležitosti jsou také výnosný biznis, protože vlastně satelitní technologie obklopují nás, navigace, automobily, mobilní telefony, bankomaty. A tak doufáme, že vlastně tím malým střípkem, tím ESA Business Inkubátorem, který byl dneska otevřen Brně, přispějeme k tomu, ať z toho nic vytěží město Brno. Tak na budoucnost Brna do vesmíru. Já jenom bych chtěl úplně ve slušnosti poděkovat všem svým kolegům a kolegyním za to, že mi pomohli zorganizovat tento večer. Děkuji městu Brno, Jihomoravskému kraji, protože bez jejich podpory by naše instituce nemohla existovat. Děkuji společnosti Stifon Company za to, že nám pomohla tuto logisticky velmi náročnou akci zrealizovat. A samozřejmě děkuji Vladimíru Remkovi ještě jednou, protože bez jeho odvážného pousku bychom dneska neměli důvod zde sedět. Na úplný závěr, ono je venku skoro zatažilo, nicméně když půjdete ven, tak přeci jenom se podívejte nahoru na oblohu, kde tu a tam nějaká hvězdička vidět je. Tak když vidíte ty hvězdy, tak přátelé, to je naše budoucnost. Mezi náma už je hodně lidí, kteří se tam aspoň podívali na chvilku, nakoukli tam a někteří jsou tady planetáru. Tak přátelé, to je naše budoucnost, hvězdy.
Dejte si to ještě jednou a moc děkuji za návštěvu.